Ahoj, všichni, vítejte u Niky v palačinkárně. Dneska si uděláme palačinky. Začneme tím, že si dáme těsto na rozehřátou pánev. Tři lžíce a snažíme se to rozetřít po celý pánvi, když tak si tam můžeme ještě dát těsto, pokud nám to nevystačilo. A takhle si to můžeme tou otočkou takhle rozetřít, aby toho bylo nějak tak stejně. A teď budeme čekat, než se to opeče z té jedné strany. A takhle si to uvolníme tím, že budeme jezdit s tím takhle dokola. Ještě chvilku počkáme. Tak, tady už to máme hezky opečené a teď zase budeme čekat na tu druhou stranu. A tyhle palačinky jsem udělala já a 2 udělal táta, který je za kamerou. Můžeme s tím trošku takhle zamávat. Dejme tomu. Takhle se můžeme podívat. Jestli už je opečená. Já bych ještě chvilku počkala. No, ale už to asi můžeme utočit. Tak to vemám. A dáme to do talíře s palačinkama. A už můžeme servírovat. Ahoj!